Teplice se v letošním roce staly teprve čtvrtým městem v republice, kde česká společnost AIDS Pomoc otevřela novou HIV poradnu, kde nabízí bezplatné a anonymní testování na smrtelnou nemoc HIV a syfilis. Poradna je otevřena každý čtvrtek a časem rozšíří svoji nabídku testování i o další pohlavně přenosné choroby. Česká společnost AIDS Pomoc otevřela v dubnu letošního roku svoji regionální pobočku, další svoji regionální pobočku tady v Teplicích. Působíme tady pro celé severní Čechy, protože chceme jít blíž za našimi potenciálními klienty. Dříve jsme testovali jenom v Praze, pak jsme otevřeli pracoviště v Ostravě, máme ještě také Olomouc a České Budějovice a nyní i Teplice. Jsme tady pravidelně každý čtvrtek mezi 15. a 18. hodinou, pokud to není státní svátek, a děláme bezplatné anonymní testování na HIV, případně také na syfilis. Výsledek je potom do týdne. V ojedinělých případech můžeme udělat i rychlotesty, tam je výsledek okamžitě, ale ty jsou spoplatněné. V rámci přibližování se také regionům, abychom nebyli jenom v Praze a nepůsobili, tak jsme pořídili v loňském roce novou sanitu, a se kterou jezdíme po celé republice a testujeme i v místech, kde nemáme své kamenné poradny, jako tady v Teplicích. Takže teď třeba 24.10. budeme testovat v kampusu Ústecké univerzity a na prosinec jsou plánované další akce. V současné době je v České republice evidováno celkem 3087 osob s diagnózou HIV. Pokud máte zájem o další informace ohledně teplické pobočky nebo o společnosti AIDS Pomoc, navštivte webové stránky www.hiv-testování.cz nebo www.zuústí.cz. Další možností je bezplatná telefonní linka 800 800 980.